Ančo, já tě musím varovat. On je hrozný děvkař a kolem tebe se motá hodně. Anička nedbá na varování. Ale je přece hezký, se takhle snaží. Už jí nalomil a ani mu to netrvalo tak dlouho. Helena dostane originální dárek. My ji ty fanoušky prostě vyrobíme. Já nevím, jestli si nezaděláváme na velký průšvih. A Markéta jde do boje. Nechápu, co na ní chlapy vidějí. Si myslíš, že je mi příjemný, že můj přítel chodí koukat na nějakou takovou vyprsenou? Seriál pro celou rodinu. ZOO. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.